tak. A je to tady. Máme tady krizi. Kvůli Leninoj, Fleninoj, debiloj. Protože Nikolka právě brečí. Dělej. Ne, Ale to není... To je jako fakt doopravdy, já to fakt nedělám, jako. Ale to není všecko. Protože nám prostě ujel poslední autobus. Takže můžete se podívat, jak tady všichni lidi čekají na nějaký autobus. A my čekáme na velký hovno. A my tady na Obrubníku čekáme na velký hovno. Takže jsme trošku prdeli. No, takže to je v háji. Ale teď já to říkat nebudu, protože by to zase zranilo Nikolku. Ne, klidně to řekni. Dobře, já to řeknu a zraní to Nikolku. Ano. Protože já jsem ráda, že jsem byla dneska s Miláčkem. Mocinka moc jsem ráda, protože ho Mocinka moc miluju a jsem za něj ráda a miluju ho díky ní, protože ona, ona nás dala dohromady. Takže děkuji ti, tobě, prosím, jedině tobě. A protože jsem zamilovaná po asi 2 letech. A úplně do toho pravýho. Teď už to cítím v kostech, jako když bude sněžit. Jako když nám neujede autobus. No. Ne, protože jsem za to fakt ráda. A kvůli Marečko je přestanu kouřit. Tak. Protože nechci, aby ten kouř šel na Marečka. A nechci, aby Mareček začal kouřit, protože to je hnus. A takže prostě, tak je to prostě bude, protože Marečka miluju. A ty, jedině ty, prostě už nebudeš brečet. Nebudeš. Koukni na mě. Ne. Dělej. Ne. Dělej. Ne. Dobře? Já mám psychickou depresi, jsem úplně v hajzlu. Je to v háji. Ale nejhlavnější je, že... Na to ještě tamhle ty vole, jak nám tam dělají na schvály, že se tam cucají, úplně kreténi. Mám A úplně tam ukážeme na vidím, schvály. úplně v tom vidím Lenina. Jo, já vám ho ukážu. A můžete ještě chvilku Počkejte, teď ne, teď kouká holka. Takhle. Svině, to jsou svině, Nejde to, prostě nám dělají na schvály, jo, vidíte to. A ten kluk je úplně hrozně podobně Leninu. No a dělají nám na A schvály. úplně jsem z toho v hajzlu, protože já asi Leniho mám hrozně moc ráda. A Nemáš. Mám. Doopravdy mám. Nemáš. A hrozně mě mrzí, no. Co? Ne, nic jí nemrzí, ona kecá, nemiluje ho, protože to je debil, 13 letej. Ale prostě, i když je mi 13, tak já se to nemůžu. Prostě. No, takže kvůli fámkám asi řekla asi jen to, že se s náma teda loučíme. Loučíme se, Ještě doufáme, vám že... ukážeme, jak se máme rádi. Takhle moc. A doufáme, že dorazíme do Jičína v počátku, že nás někdo... No normálně nás tady nějaký chlap chtěl asi znásilnit. Pověsím to. No to bylo prdel, my jsme tady čekali tamhle. Jsme čekali na ten autobus a on prostě nepřijel, že? Protože jsme přišli pozdě, protože debilní služební metro, který tam stálo 15 minut, a kvůli němu jsme to nestihli. Fakt jako, ten je to špatný. Jo, takže jsme šli prostě tam. Tam úplně dozadu, No, jako. a tam stál nějaký autobus. Tak ten chlap, co tam seděl v tom autobuse, holky, vy někam jedete. No a on jako kam jedete, že? A my jakože chceme jít do Jičína. A on, jo, počkejte, tak to se podíváme, jestli něco najde. A šli jsme tam. Tam jsou jízdní řády. A on to tam dělal, jakože hledá, a pak nám řekl, že s ním pojedeme vlakem. No a mně se to nějak nezdálo, ta by hned jela, že jo. Hovno. No jo, už skoro nastupovala do toho autobusu, který byl na vlakář. No a já jsem dělala, jako že mi někdo volá a říkala Šárka, děkujeme Šárce tímto. A dělala jsem, že mi volá Šárka a říkala jsem, jo, to je super, že nás vezmeš, takže jsme se mu vyhli. A pak jsme zjistili, že ani do toho autobusu nenastoupil, takže to byl jenom typař, který typoval mladý holky. Jako v 96 hodinách. Taken se jmenuje ten film. Doporučuji velice Taken, prostě to je nejlepší film. Dobrý.
Asi tak, jo, ještě jsem vám chtěla říct, že Nikolka nám půjde s Marečkem, jako až já budu mít s Marečkem. Tak já budu jako svědek hlavní. No, protože ona nás dala dohromady. Takže vlastně za to A můžu já. bude nám u toho hrát naše písnička, u které jsme se dali dohromady, alias Beyoncé Halo. A takhle bych to asi viděla. Takže se mějte pěkně. Mějte se pěkně, držte nám palečky. Takhle moc, takhle hrozně moc. I na nohách. Takhle moc. A držte nám prostě palečky. Tak ahoj. Tak se mějte.